Takže zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u pokračování Journey, kde budeme teda v roli Dannyho Williamse bojovat o postup s Bayernem Mnichov, což se nám doufám podaří. Teď nás ale čeká trénink, který teda přeskočíme, pokud si to můžu dovolit. Myslím si, že jo, že bych měl zůstat v základní sestavě úplně bez problému. Jo, tohle si můžu dovolit odsimulovat. Teď se pojďme vrhnout rychle do zápasu, kde nás teda čeká Bayern Mnichov. Ještě čeknu obtížnost, protože mám takový pocit, že ta obtížnost se mění, i když snad hrajete Ultimate Team na legendární obtížnost proti ve Squad Battles. Proč tam mám amatéra, absolutně netuším teď. Máme profesionál a jdeme do Bayernu, kde, pokud si dobře pamatuju, jsme doma vyhráli s Bayernem 2-1, tím pádem my musíme vyhrát nebo remizovat. Nebo tak když střelíme gól, tak je to dobrý. Budeme hrát za tím pádem, protože tenhle zápas musíme zvládnout. Kdyby jsme měli nějaký náskok jako proti AS-ku, tak si zahraju čistě za Dannyho. Jsme téměř v polovině Dannyho příběhu. Tak, už jsme v Allianz Aréně, ano, vyhráli jsme první zápas 2-1, takže tenhle musíme bezpodmínečně zvládnout minimálně na remízku. Robben, výborně, Van Dijk míč má a už ho nakopne na Dannyho Williamse, který to pošle výborně na Salaha, který má rychlost a může postupovat sám. Zatáhne míč až do vápna, nacentruje, ale, nebo spíše přihraje. Ale nic z toho zatím, ale držíme míč, je důležité. Milner může poslat Salaha, který opět má prostor na pravém kraji, otočí se s míčem výborně. Nebudeme se nějak prostě hrnout do toho útoku. Adam Lallana. Lallana, zkus to. Neuer se takhle lehce proletěl vzduchem, ale každopádně je to první zakončení zápasu. Nedovolili jsme zatím Bayernu zaútočit nějak nebezpečně. Možná to přijde teď. Ribéryho centr, tam je Lewandowski. Výborný zákrok, teď buď Kariuse, nebo ano, asi je to Karius, je to sakra Karius tohleto. Zatím z tohoto poločasu jsme viděli jenom dvě střely směrem na bránu, ovšem ta z kopaček hráčů Bayernu byla velice nebezpečná, konkrétně to byla střela hlavou Roberta Lewandowského. Výborně, teď jsme to zblokovali, ale pořád se hraje na naší polovině a hlavně problém je v tom, že výsledek 1-0 pro Bayern je pro nás konečná, takže Danny dneska nebyl ještě vůbec ve hře. První půle tohoto zápasu fakt nebyla zajímavá, ještě bychom se možná mohli pustit do útoku, Salah. Poslední akce tohoto poločasu, Momo Salah to tahá po lajně, zkusí nacentrovat, tady je Danny Williams, nádherný gól! Tak tohle jsem opravdu nečekal, že to Danny urve takhle nůžkami. Podobně jsme to zkoušeli v minulých dílech, i dokonce to bylo do podobného místa. Neuer tohle jako reálně mohl mít, samozřejmě je to z velké blízky, je to rychlá střela, těžko se na to reaguje. Bylo to do míst, na které mohl dosáhnout, ale naštěstí nedosáhl, takže vedeme 1-0 po poločase. Nádherný výsledek pro nás. V podstatě už teď máme tento zápas ve svých rukou, museli bychom v tomto zápase inkasovat 3x, případně 2x na remízu, která by poslala zápas do prodloužení a to se doufám nestane. Výborně, teď jsme získali míč. Získali jsme míč, Danny Williams. Danny Williams. Mané. Naservíroval Chamberlainovi. Milner zkusí na Dannyho Williamse. Danny Williams. Danny Williams. Stále Danny Williams. Technický obstřel. A škoda. Zkusíme to nacentrovat na Dannyho. A tady bude Van Dijk. Netrefil jsem tu hlavičku dobře. Jinak jsem mohl zakončovat přímo. Shakiri. Tak to byl Mané nakonec, kdo se tam dostal. Ale teď jsme teda našeho soupeře zatlačili, ale mohlo by to být taky opačně, protože teď to vypadá na protiútok. Gnabry. Ale tady už je obrana Liverpoolu. Výborná přihrávka a Shakiri má možnost jít do samostatného průniku. Shakiri. Danny Williams. Danny Williams je zády k bráně. Danny Williams. Danny Williams, zkus to, zase se nepovedlo. Teď už si to musíme v klidu dohrát. Williams, Oxley Chamberlain. Míč pro Shakiriho, ale ten tam nebude včas. Keita, zkus to z dálky. Oh. Nebyla to špatná střela, ale nemířila na bránu, takže pro Neuera nic nebezpečného. A i nastavený čas už pomalu ubíhá. Poslední minutka ještě akce od Gnabryho. Center, Van Dijk ale odhlavičkoval a míč je na polovině, je tu konec. Liverpool postupuje přes čtvrtfinále, přes německý velkoklub a podívá se dál, podívá se do další fáze, do vyřazovacích bojů.
tak překvapivě, nebo nepřekvapivě, tak jak jsem čekal, nás hra posílá někam jinam. Konkrétně za Alexem Hunterem, za kterého ani nevím, jestli jsme v třetí kapitole už hráli, za kým jsme to odehráli, bych řekl nejméně. A nás čeká čtvrtfinále Real Madrid Juventus, to znamená, že se potkáme s Cristianem Ronaldem. Jsem zvědavý, jestli nás čeká nějaká cutscénička, protože Ronaldo původně měl hrát v příběhu velkou roli, ale přestup si myslím hodně ovlivnil journey, myslím si, že to jde lehce vidět, řekl bych, že třeba cutscéna s Dybalou byla taková navíc, řekl bych, že tam by asi Dybala za normálních okolností nebyl, že by tam možná ten Ronaldo mohl být. Teď si nejsem jistý, jestli ta cutscéna, kdy nám to říkali, že budeme v příštím zápase náhradníkem, byla před minulým zápasem, anebo až teď, když naskočíme až takhle pozdě do zápasu. Zkusíme hrát za tým i za Alexe, uvidíme, jak to půjde, nevím, jaký bude stav v tom zápase právě. A bylo by dobré si vypracovat náskok do odvety. Taky jsem zvědavý, kdy nás náš trenér pošle do hry, kolikátá bude minuta, typu tak 70. takhle předběžně. Až 80. ale vedeme 2-0. Máme za úkol střelit další gol, což by bylo samozřejmě úžasné a v příštím zápase bychom měli tak téměř jistotu toho, že postoupíme 3-0. Samozřejmě zrovna Reálu se podobný husarský kousek povedl s Juventusem, že málem vlastně, nebo respektive Juventus to dotáhl na remízu, nicméně pak zápas nakonec skončil 3-1 kvůli penaltě na Vázqueze, která byla hodně, ne že diskutabilní, ona podle mě měla být, ale Alexandr v okamžité šanci a hnedka dává gol. Tak tohle bylo skvělé a konečně přihrávka od Iska. Konečně to byla přihrávka od našeho mentora Iska. To jsme velmi rychle pokročili naší mentorské výzvě. Ještě přidat jeden gól za Alexem bylo by to úplně parádní, ale to nevím, jestli se nám úplně povede. Juventus samozřejmě by teďka tu branku potřeboval, hodně by jim pomohla, protože výsledek 3-1 je přeci jenom relativně ještě v odvetě hratelný. Alexander, zkusíme zasekávačku, neskusíme. Ale Mídže ještě ve hře. Ale nakonec nám Juventus zabránil v nějakém dalším útoku, 86. minuta. Ještě jeden útok, že by Isco. Míč na Alexe Huntera. Dej to na Isk. Proč tam? Já jsem to chtěl dát na Iska, sakra. Já chci s nima zlepšit souhru. Tady na celkovém hodnocení 8-0 mě tak moc nezáleží, že gol jsme dali, takže to není tak důležité, ale tohle byla hodně dobrá přihrávka na Alexe. Stále Alexander. Cross. Isco. Ale už je tu konec. Už je tu konec tohoto zápasu. 2 minutky nastavené už nám taky uběhly. Tohle Real zvládl i bez nás. Vedl 2-0. Alexander ale dokázal přidat třetí gol zápasu, což nám samozřejmě do odvety hodně pomáhá, tak doufám, že nám to pomůže natolik, abychom se dostali do další fáze Ligy mistrů. Kde asi, co už je, podle mě semifinále, jestli to dobře pamatuju, mělo by být. Takže je možné, že bychom se setkali s Denim už teď, ale asi je to udělané tak, abychom se potkali až ve finále. Každopádně se někdo může potkat ještě s Terrym Williamsem, protože ten možná z PSG postoupil. No, očekával jsem nějakou cutscénu, obzvlášť jsme hráli teďka proti Ronaldovi, ale nepřišlo to. Takže ještě pořád ve hře je Paris Saint-Germain, které porazilo Manchester United 2-0. Počkat, to byl první zápas teprve, já jsem myslel, že jsme Bayern už postoupili. Nebo tady to možná vlastně zase časově to vychází jinak. Ale přes Bayern my jsme postoupili, teď nevím, to je jedno, nebudeme to řešit, dáme pokračovat. A čeká nás trénink, protože máme poměrně špatné hodnocení, nebo respektive nejsme v základu, tak zkusíme trénink teda dneska dát naplno. Tak vezmu si C-čko, protože tenhle trénink mi fakt nešel. A druhý trénink už máme na A-čko zajištěný, takže je to v pohodě. Dostali jsme AC, takže bychom se měli poklidně vejít do základní sestavy, což je pro nás samozřejmě velmi příznivá věc. Pořád ještě nemáme odemknutý trénink s mentorem, ale jsme základní sestavě, takže v příštím zápase proti Juventusu bychom si měli za každých okolností. Proč? Když je to můj mentor, proč toho Iska nedají aspoň na moji stranu? Jak spolu můžeme mít vůbec nějakou souhru? Tak, hrajeme zase za tým, protože nevím, proč jsem to udělal. Tady jsem si mohl asi vzít hru jenom za mentory nebo jenom za Alexe. To už jsem udělal chybu, ale už nebudu zpátky se vracet do menu, takže tenhle zápas odehraju takhle. Každopádně jsme si rozehráli zápas velmi dobře, vedeme po prvním zápase 0-3, takže Juventus musí dát doma 4 góly a nesmí inkasovat, takže poměrně nereálný scénář tohoto zápasu, který samozřejmě může nastat, ale
Myslím, že by neměl být problém to zvládnout, navíc Isco posílá hnedka na začátku Alexe Huntera, který zakončuje ale vedle. Za tohle jsme si zase zasloužili naprosto dokonale ztratit tolik hodnocení, protože vůbec za náma nebyl hráč, který by nám bránil trochu v té hře, vůbec jsme to měli, jsme to jednoduché, šli jsme vyloženě sami. Nebylo tam pět hráčů v 16, mohl jsem si vyloženě vybrat, kam vystřelím. Víte co, prostě to byla naprosto mizerná akce a střela, Alexi za to zasloužil jen mínusové body. Modrič. Isco. Přihrávka na Alexe Huntera. Tak tohle byla mizerná střela, to uznávám. Bale. Teď by to třeba mohlo být lepší. Nebude, protože Alex se tam nedostal. Alex Hunter, Isco. Tomu to taky teď nevyšlo. Ronaldo. První šance na druhé straně a Spinazzola, stejně jako Alex Hunter, vůbec netrefil branku. Takže Courtois může být zatím v klidu. Alex hlavičkuje, ale na nikoho, aspoň teda vyhrál hlavu a trošku se nám zvýšilo hodnocení. Isco teď dostal dobrou přihrávku a má tím pádem prostor postupovat. Přihraje na Garetha Balea, který je sice v úhlu, ale prostřelil z Češného, ale jeho střela bohužel mířila vedle. Isco. Zkusí to na Alexe Huntera, tahle přihrávka je dobrá, Alex Hunter je v úhlu a trefuje přesně v poslední minutě prvního poločasu, dokonce v poslední nastavené minutě. Alex Hunter konečně svůj třetí nájezd na brankáře zužitkoval, nebo tohle byla možná úplně nejhorší pozice, kterou měl, ale trefil náramně. Tohle vypadá už dobře, teď už je téměř jisté, že tenhle zápas vládneme. Navíc je tu poločas, ve kterém teda Juventus prohrává 0-1. Tady mě mrzí, že jsem si fakt nedal hru jenom za Alexe, protože takhle to bude hodně jednoduché tenhle zápas asi no. Isco, Alex Hunter na další střela, ale zblokovaná tentokrát. A za to jsem si vyloženě zasloužil zase strhnout 0,3 bodíku, protože když vám zblokují střelu, tak to je jasně vaše chyba, škoda, teď Marcelo trefil břevno. Myslím, že Juventus by si přál alespoň čestný úspěch v tomto dvojzápase, možná přijde teď Douglas Costa. Dobrá přihrávka, ale teďka se zaskvěl Courtois a zvládl tuhle střelu, teď ale dopředu může jít Isco. Na Isca. Iscova hlava, krásná, škoda, to tam mohlo zaplout, mohli jsme si zase zlepšit souhru. Ale ještě je tu Alex. Isco má to na střelu zprve a opět z Češny chytá. Já chci vylepšovat tu souhru s ním. A prostor Isco po přihrávce Alexe Huntera. A teď je to velká šance a Modrič nádherně trefuje. A je to 0-2 a tento moment Juventus prohrává na celkové skóre 0-5, takže to asi někdo odskáče v Juve. Teď ale ještě jedna šance na druhé straně, Paulo Dybala. Ale tady je Courtois, tohle nevyřešil Dybala dobře a my můžeme zase. Center na Cristiana Ronalda, ten se tam nakonec nedostal. Bude to ještě asi rohový kop v poslední minutě, ještě střídání poslední. A Bernardeschi, nebo Bernardeschi, nevím, jak se to má správně číst, nakopne. A Courtois bude zřejmě poslední, kdo se dotkne míče. Ano, je tady konec. Real Madrid postupuje přes soupeře, kterým byl Juventus, stejně jako v minulé sezóně. A uvidíme ho v semifinále Ligy mistrů. Tak, teď se přesuneme ještě za Kim Hunter, protože já bych měl velice rád v tomto díle alespoň jednu cutscénu, tak prosím, že tady alespoň jedna bude, protože díl bez cutscén fakt nechci a už jsem odehrál 3 zápasy, už mám 50 minut záznamu, což je obvyklá délka, kterou stříhám, takže proto doufám, že tady nějaká cutscéna s Kim bude, takže nás čeká trénink s Kim, který doufám budu moct odsimulovat zase tradičně, jo, to bych mohl. Přejdeme teda přes všechny čtvrtfinále v této epizodě a uvidíme. Tady tohle bude asi nejtěžší zápas na profíky s Kim, protože to nám tak nějak jako nešlo za ty ženské týmy, takže doufám, že Austrálii dokážeme v tomto zápase porazit a už to bude všechno pro tuto epizodu. Takže už jsme na hřišti a doufám, že zvládneme tento čtvrtfinálový zápas nějak v pohodě, abychom postoupili a se všemi našimi hrdiny se dostali do semifinále svých turnajů a na další pokračování se podíváme zase příště. První akci zápasu rozjíždí až v 10. minutě Australanky, ale zastavili jsme ji výborně. Tenhle zápas zatím se odvíjí hodně poklidně, nic se ještě nestalo, v podstatě jsme neviděli ještě branku soupeře.
První střela, která ale letěla úplně mimo. Pravdu, ženské týmy prostě na profesionála a mužské týmy na profesionála jsou něco úplně jiného. Alex Morgan teď konečně může něco vymýšlet s Kim Hunter, ale nic se z toho nebude, protože Kim se zamotal míč pod nohy a tak můžou zase útočit Australanky. 20 minut bez střely na bránu zatím. Teď to možná změní Kim Hunter. Alex Morgan. Kim Hart. Holky jako opravdu. Pozor. No radši to pohlídej, když je to zblokované, hlavně to nechytej, protože to by potom třeba nemusel být roh pro naše soupeře. A třeba bychom nemuseli prohrávat, to je ideální. Já tu brankařku miluju od prvního zápasu. Takže jsme si to krásně začali. A doufám, že s tím dokážeme ale něco udělat, protože doteď jsme byli úplně bez zubí. Alex Morgans. Ty vole, vystřelit nezvládne, ustát souboj nezvládne, holka moje, jako nevím. Jo, ještě jsme se toho radši dotkli, co kdyby náhodou jsme měli out. Kim Hunter. Alex Morgan. Kim Hunter má teďka prostor. Kim Hunter! A trefila jen střed brány, já jsem to chtěl víc doleva. A každopádně už jsme zahrozili. Dobrý center, tohle bychom mohli mít, nemáme, ale střela hned z první, škoda, pěkná. Už se aspoň k něčemu dostáváme. Hlavičku máme, výborně Alex Morgan, tam je volno, výborně hitová. Hitová. Alex Morgan dostane výbornou přihrávku, teď to jenom proměnit. Holka moje, jako tohle se dává, jak to mám ještě jinak udělat? Nechci, abychom vypadli z tohoto turnaje, to fakt nechci. Nechci Kim připravit o titul mistryně světa. Výborná přihrávka, Alex Morganová. Nebo Alex Morgan, jak jí říkám, radši pojď. Kim Hunter, obrovská šance, Kim Hunter! Zase prostředek brány, ty vole, to si dělá prděl. Kdybych tam mířil, tak neřeknu, ale hitová. Alex Morgan, chtěl jsem říct Alex Morgan, když to byla Kim, ale zase hovno z toho, protože ona to prostě nemá. Je tu konec prvního poločasu, ve kterém jsme teda po gólu začali hrát. Do té doby jsme byli úplně nula nic, ale pak to šlo, měli jsme šance, obrovské šance a nedokázali jsme je proměnit, takže teď musíme minimálně vyrovnat, protože já se nechci poroučet s tímhletím turnajem, fakt ne. Tohle byla zajímavá přihrávka, ale nakonec dobře, protože Australanky jenom, ty vole, on nikdo nedobě, teď až, ono to trvalo 12 sekund. Vole, já mám out, kolem mě jsou 4 Australanky, nikdo, ani jedna, ta moje hráčka si nepřijde na out. A když už tam jedna přiběhne, tak nedokáže ani sklepnout balón, jako sorry, ale tohle prostě není normální. My už musíme dát ten gól, musíme nějak vyrovnat. Že si dostaneme druhý, tak to bude špatné, to už nedoženeme, jako to už je mi jasné. Kim Hunter, dej to, to si děláš už sakra srandu, to už není možné, já už nevím, vole. Když už teda přes brankařku, tak aspoň břevno trefit. Když už není co jiného, tak trefit aspoň brankovou konstrukci. Když už teda je to tutovka úplně 100%. Pojď, Alex. Tak, výborně. Kim. A už? No, sláva. Trvalo to, ale Kim Hunter dává konečně gól. Konečně. Amerika může slavit, už vidím, že je tam tolik fanoušků, no. Ale vyrovnali jsme a ještě máme šanci to dokonce dotáhnout do vítězného konce v druhém poločase, protože zbývá půl hodina herního času. Což by bylo samozřejmě úžasné to ještě zvládnout a postoupit. Alex Morgan. Výborně hitová, pojď. Kim Hunter. Dobrá přihrávka, Alex Morgan, nějak se tam nakonec probila, aspoň trochu. Dobře. Pojďme ještě tak, ještě tady nahoru. Kim, ne, to se tam nedostane. Hitová. Výborně, Alex Morgan. Dobrý nákop, ale tam zas nejsme. Tohle vypadá, že se uchýlí k tomu nepříjemnému konci v podobě 1-1, ale ještě je šance. Kim Hunter, zkus to. Ne, proč mi to musí zblokovat do prčíc? Kim. Tady nějaká borka hitová, ok. Ne, proč? To není faul, jasné. Výborně znahrála, výborně. Aspoň směrově, kdyby se strefila, ne. Kim.
blokované, aspoň jedej roh, dobré. Nesmí to dojít do penalt hlavně, prostě jak to dojít do penalt, tak je to špatné, protože penalty se bojím, že nedám, jako. Jako tenhle zápas jsme mohli vyhrát úplně s přehledem hen 5-0, prostě, ale já neumím za tady ty ženské prostě hrát. Od té střely, kdy jste dali gól, jste nebyli ani u branky holky australské, tak mě pojďte dát teďka prosím v prodloužení ještě gól. No, poločas, prodloužení, pojď už. Posledních 15 minut tohoto zápasu, pojďme na to, protože jestli v penaltách se bojím, že fakt vypadnu. Fakt se bojím, že v penaltách vypadnu, protože penalty jsou prostě můj nepřítel od FIFA 17. Jako do té doby jsem penalty kopával rád, do té doby se bojím, že zápas dojde do penalt, protože skoro vždycky ho pak prohraju. Nevím, jestli jsem to už říkal, ale statisticky jsem si to počítal za poslední dobu. Z posledních 10 penaltových rozstřelů jsem vyhrál 2. Dvakrát se mě to povedlo v cvičném draftu prohrát, dokonce jednou jsem nedal ani gol z 5 střel, protože 2 jsem navíc chytil tomu týpkovi, ale já jsem nedal ani jeden. Ani jeden jsem nedal. Hlavně ta naše brankařka, nevím, jako ta nás asi moc nepodrží, protože kvůli ní jsme dostali první gol, protože krásně kontrolovala míč na roh soupeře. Kim Hunter. Zkusu tam posad, nevím, jestli to náhodou už nebylo offside. Ne, nebyl, dobré. Sekni. Kim. Alex Morgan, boom, yes, je to tam, akorát se mi vypla kamera. Takže výborně, nakonec jsme ten gol stihli dát. Teď už jenom uhlídat tu poslední minutu nebo pár vteřin, které tady zbývají. Nahrají to hlavou dom, prosím, díky bohu. Ale už to jenom podržíme v rukách a necháme dojet ten čas, protože to nebudeme riskovat. Tak a je konec. Boom, švihni to. Ty to zahoď, no, výborně, konec. Konec zápasu, konec. Výborně, ještě že tak, protože to by dopadlo zle, kdyby jsme šli do penalt. I am standing here with 17-year-old Kim Hunter, who has just scored her first World Cup goal. Kim, how did that feel? I've kind of got a taste for it now, and I can't wait to score again and again and again. Well, I'm sure the fans are right there with you, Kim. Woo! Woo, yeah. Kim Hunter, great to see such enthusiasm for the game. Thank you. Thank you. See you next time. Takže máme za sebou tyhle ty zápasy v tomto díle. Opravdu je to první díl, ve kterém nebyla jediná cutscéna, což mě docela mrzí. A to je přesně to, o čem jsem mluvil. Prostě hrajete moc málo příběhu. A přesně v této části hry k tomu došlo. Je to poprvé, to je myslím 14. epizoda. Je to poprvé, co jsme neviděli žádnou pořádnou cutscénu. Doufám, že ji uvidíme příště. Teď už se s vámi rozloučím a doufám, že se uvidíme i u příštího videa.